rozjeli. Nazdar! Šmara, co měl lékat. Super, ruší mě přeje rozjímání. Ale jenom to zavřu. No. Proč jsi se mnou chtěl mluvit, prosím tě? No, chceme se domluvit na další kampani, kterou má Vysea. Jak to jako myslíš, Vesty? No, já mám připravený příběh, postavy. Ne, to se pleteš. Já mám přece mít teď kampaň. Už mám úžasně vymyšlenou zajímavou zápletku. Ale to jsi říkal i minule a předminule. Ale taky minule a předminule si k tomu říkal, že další budu mít já. Víš, popravdě jsem ti to nechtěl říkat. Chyba není. Chyba není? Ale je. Chyba je. A kde, prosím tě, kde je chyba? No, Ne, jako chci říct... ne. V čem? Vyklop to. Nemáš DM screen. Mám. Nemáš dobrý DM screen. To musíš mít ustříděný, to je. Staty postav. Jaký jsou jejich stavy. Pak ještě důležitý. Jsem. Já mám úplně stejný jak ty. Ano, správně, zapomněl jsem říct, co je nejdůležitější věcí. A to je... Kolik máš figurek? 17, kurva. Nelžba. Chtěl jsem s tebou ještě něco prodiskutovat. Poslouchej, chlapče. Nemáš. Zatím musíš dospět. Tvůj čas ještě nenastal. Musíš natřebat moc, aby si vzešel silný a silný. Nemůžu rovnej. Víš, chlapče, některé věci přicházejí sami. Stejně tak jako čas. To není dobrý. Tvůj osud je již dávno napsaný. Moc se zadrháváš. Stačí ho naplnit. Moc se zadrháváš, to není. Ne. Takže se asi shodneme na tom, že se neshodneme. Ano, na tom se dá shodnout, takže nezhodnout. Dá se to vyřešit tedy jediným způsobem, bude z příští kampaní. Jako fakt? Jo. Prohrál si. Ne, já myslel, že bude rvačka. A požádám znovu. Fajn. Jako fakt? Oba dva jsme asi ustoupili, vyhrál jsem. Ne, já jsem šel do boje. Chtěl jsem zůstat při tvé vlně. Aha. No ano, No. jak si to představuješ. V tom případě nevidím jiné východisko. Je tedy jediná věc, co dokáže urovnat náš sport. Ano. Šípová ruleta. Brzo dělej. Nože tedy, máš právo jistřu. Radši já. Když jsem viděl, jak střílíš ty, tak radši se dostřelím. Náhodou jsem mistr střelec. Jak se to Králky jak rasy. se ten chrám drží. No dobrý, mám to. Tak pojď, nože konej. Vidíš ho? Letí. Jo, tahle. Je to zima, Letí. je to zima. Tady aspoň minus 10 ve stínu. Ještě pořád. My jsme celý ve stínu, ty machore. Ještě pořád můžeš couvnout. Nikdy. A ty? Nikdy. Kde? Počkej, vidím ho. On se vrací. On se vrací. Děkujeme. Zase. Pak se vám video líbilo, tak nezapomeňte. Zasnout to prý. Dát like. Odběr, jo, odběr. Děkujeme. Čau.